Hlásím se vám z nejvyššího bodu jednoho z nejpodivuhodnějších míst naší vlasti. Nacházím se ve výšce 340 metrů nad mořem a věřte mi, neabsolvoval jsem žádný prvovýstup. Určitě tu přede mnou už někdy někdo byl. Ve světě není vůbec obvyklé, že by si lidé svýma vlastníma rukama stavili své vlastní pohoří. No a vidíte, tady je to úplně normální. Co bylo kdysi dole, je teď nahoře. A co bylo úplně nejhlouběji, to je teď úplně nahoře. No, je to zvláštní místo, jak už jsem říkal, podivuhodné. A přesto zde žijí lidé, nebo možná právě proto. Pojďme a sestupme dolů z téhle hory, která má krásné ženské jméno Emma a které místní říkají Halda. Kam se stoupíme? No, přímo do útrob toho prazvláštního místa, které se Bůh ví, proč jmenuje Ostrava. No, jako bych to slyšel. Proč zrovna zase já a k tomu ke všemu ještě Pražák? Protože mám tohle město rád. Je tu výborné divadelní publikum, rád se sem vracím s divadlem i bez divadla. A poznal jsem tu pár báječných lidí. A tentokrát bych si chtěl to město objevit tak trochu pro sebe. Jo, a slibuji, že při té příležitosti pošlu pár vzkazů do Prahy. Určitě by to tam mohli docela potřebovat. Jak tedy vlastně vypadá toto podivuhodné město? Začneme od obyvatel. Na první pohled se ničím neliší od zbytku země, ale nenechte se prosím ošálit. Muži a ženy na těchto ulicích jsou nejen hrdí na příslušnost ke svému městu, oni jsou jeho existencí poznamenáni, aniž by si to možná uvědomovali. Větší část populace tráví život v práci. Většina tam dokonce i pracuje. Statisticky významná skupina prožívá všední dny ve zvláštním stavu, kterému se říká na podpoře. Třetí část obyvatelstva, ta nejmladší, se na obojí teprve připravuje. Nepravidelně, ale o to intenzivněji se pořádají lidové veselice na počest města. Tady se občané dokonce odávají sborovému zpěvu, slyšíte? Tyhle prazvláštní hory osudovým způsobem předznamenaly charakter města. Sevřeli ho ze všech stran a stále rostly do výše. Nezadržitelně špinavě. Měli vše, co hory mají mít. Dokonce i lanovky se po jejich úbočích plazily obvyklým tempem. Ostrava dokázala i lunaparky umístit na svých kopcích. Pojedeš po kamení, které vynesl nahoru tvůj táta. No řekněte, kde to mají? Jenom ty ovečky na stráních vzal ďas. Ale byly doby, kdy se tady pásli i lidé. Když jedete naší republikou ze západu na východ nebo z jihu na sever, tady u Bělotína všechny cesty končí. Po staletí šuměly stromy nad stezkami Moravské Dráhy. Jantar od polského Baltu, sůl z Běličky, kožišiny a skot od ukrajinských hranic proudili tímto krajem do nitra naší země. Když Jantar došel, začalo tudy proudit uhlí. V dávnověku, podle starých letopisů, tady stávala mohutná železná vrata, pobytá železnými hřeby, jak zpívali dávní pěvci. A za nimi, no, prý už nic, tedy nic. Hustý prales, který se táhl až k řece, které se říkalo a dodnes říká Ostravice. Důležitá informace do Prahy. Dnes tady vrata už nejsou. Mně to nedá. Já se do toho pralesa prostě vypravím.
Tento prales byl skutečně neprostupný. Tahl se od Moravské brány hranic až po státní dnešní hranici s Polskem. Vidíte? A přesto se našli odvážní mužové, kteří se tím pralesem prosekali. Člověk má chuť říct, že to bylo mačetou, ale spíš to byla motika krumpáč. Možná, že to byl srp a kladivo, co já vím. A najednou, podívejte, hle! Stojí tu město veliké, ale žádná libuše sem nepřišla. Tady se opravdu nevěštilo, za to tu bylo uhlí. Ale nebylo to hned. Všechno má svůj čas. Ostravo, Ostravo, město mezi městy hořké, moje štěstí. Ostravo, Ostravo, černá hvězdo nad hlavou. Pánbu rozdal jiným městům všecku krásu, parníky na řekách a dámy šité do atlasu. Ostravo, srdce rudé, spečetěný osude. Byly ovšem místa, enklávy neosídlené a ty vlastně byly prvními sídlišti tehdejších obyvatel. Toto pásmo bylo nejvíce osídleno potom mezi řekou Ostravicí a Odrou. No, byl to vlastně rok 24, kdy se tady ten kurt, nebo úpravy pro tento kurt začaly provádět zde na Landeku. Souviselo to s výstavbou tady nedaleké vily báňských inženýrů, asi nejspíš pro ten důl Anselm pod Landekem. A tehdy se při těch úpravách terénních našly takové první doklady o životě, o existenci pravěkého člověka zde. Mnohé kopce prý ukrývají poklady, ale tak drahé kamení, jaké ukrýval Landek, nenajdete ani v pohádkách. Dokázalo živit tisíce chudých i bohatých. Ten zuhelnatělý kousek uhlí, který se našel v tom ohništi, zkrátka nedošel patrně průzkumu podrobnějšího. Teprve v tom roce 52, kdy došlo k nálezu jiného ohniště, kde také se našly zuhelnatělé kousky a bylo doloženo tedy po průzkumu odborném, že je to vlastně doklad prvého použití kamenného uhlí pro lidskou společnost. A jsem rád, že u toho počátku vlastně byl můj děda. Z roku 1939 ve svým poslední práci, která shrnovala své výsledky, děda popsal takovou hezkou větu, že si domnívá, že příští následovníci ještě velká překvapení se dočkají. A měl pravdu. Hned po uhlí tady vykopali ženu. Tedy ne úplně celou, ale za to krásnou a podstatnou. Landeckou Venuši. Tohle město nemá tolik památek, co Praha, Brno, Olomouc nebo Hradec. Ale všechna ta města dohromady nikdy neměla tohle. To, co má právě jenom tohle, prokleté a zároveň milované město. Jméno kováře Keltičky k uhlí neodmyslitelně patří. Díky němu totiž ten malý kousek kamene právě zde, v této ulici začal hřát a způsobil tak na řece Ostravici malý, i když vlastně velký zázrak. Keltičkova legenda žije dále, bez ohledu na to, že místní uhlí má otců objevitelů hned několik. Zde se ujal prospektorské činnosti Jan Augustin Mlynář Klimkovický, který v roce 1763 oznámil do Kutné Hory baňskému úřadu, že nalezl tady první uhlí. Nález ověřil kutnohorský šichtmistr Johann Anton Alice a CK Královský úřad v Opavě začíná pátrat po novém palivu, neboť Rakousku hrozí totéž co Anglii. Naprostý nedostatek dřeva. No a dělejte prosím průmyslovou revoluci, když není čím topit. Měřičem Lucem bylo toto potvrzeno v krásné mapě, která se hledala skoro 100 let
brněnských archivech se náhodně našla tato důležitá mapa, která pro Ostravu má obrovský význam. Ostrava byla až do poloviny 19. století malým řemeslnicko-zemědělským městečkem a právě díky nálezu uhlí v roce 1863, výstavbou Vítkovických železáren v roce 1828 a napojení města na železniční trať severní dráhy Ferdinandy, která vedla z Vídně do Krakova, nastal obrovský sociálně-ekonomický rozvoj města. Lidé z tohohle města, jak se říká, umějí vzít za práci. Kdysi prý v obchodech tady i košile měli vyhrnuté rukávy. Ale já to nezlehčuji. Tady se vždycky pracovalo těžce. Ono to dokládá i nářečí. Pro práci má výraz vlastně ještě z feudalismu. Na poměrně nevinnou otázku, kaj jdeš, pro Pražáky, kam jdeš, odpověď do roboty. Když už jsme u té ostravštiny, já bych teď poprosil o malou ukázku. Tomáček, kurva, taxinci. Je to obtížné, pánové. Kupíš cedítko, teče. Koupíte-li si nový cedník, teče. Dáš ho spravit, kurva, necedí. Dáte-li ho do příslušné odborné opravny, přestane kapalinu propouštět vůbec a tedy už neteče, ale zároveň taky necedí. To taky je, kurva, zákon. Je tomu tak proto, že nenáviděný pražský centralismus se snaží zákonem regulovat i tak jednoduchou činnost, jako je cezení. Mimochodem, všimli jste si toho doslova nadužívání nesklonné příklonky kurva? Možná, že se ptáte proč. Ona se nám doslova objevuje za každým druhým slovem. Proč? Tož to kurva nikdo neví. Vzpomínám na takovou příhodu, kterou popsal jeden anglický cestující, jedoucí z Krakova do Vídně přes Ostravu, krátce poté, co byla otevřena severní dráha Ferdinandova. V tom svém cestopisu napsal, že když se tady přibližoval od Bohumína k Ostravě, že to vzbuzuje podobné pocity jako jeho rodný Glasgow. Ostrava opravdu po dobu celého trvání staré, tedy habsburské monarchie, i potom v období mezi dvěma světovými válkami představovala skutečně mezi městy, tehdy rakouskými, posléze československými, velkou výjimku. Bylo to snad jediné město v monarchii, v jehož vývoji se projevily některé rysy překotného rozvoje. Známe například z rozvoje některých velkých průmyslových měst amerických. Tak se to představte. 500 metrů pod zem pan Bůh robotu schoval. Kurva, a i tam ju našli. Tam hluboko pod zemí dostává práce opravdu jiné rozměry. To už není práce, to je spíš souboj. Jen si to prosím představte. Tam někde úplně jinde nasedne parta mužů, havízů do ocelové klece, mají takové lampičky, říká se jim kány, a strojník těžní klece je jediným pohybem téhle páky pošle přímo do pekla. Chcete-li to přesně, tedy do těžní jámy. Havíři smící pod zem a zůstane po nich jenom taková docela malinká plechová známka. No, a když potom zase vyfárají, tak se ta známka vymění zase za člověka. Pohybu havířů nahoru a dolů tomu se říká fárán.
Vzkaz do Prahy. Jedem-li po schodech do metra, nefárám. A vůbec nic nevidím. To je tma jak... Jo, teď už vidím. Dobu mezi sfáráním a vyfáráním tráví havíři činností, která se nazývá fedrování. Z poznámka do Prahy. V novinách o tom většinou čteme jako o dobývání černého zlata. Doba strávená v těchto tmavých, nehostinných prostorách se nazývá šichta. To, co přijde po ní, to se zase nazývá fajront. Teď, když dovolíte, se zeptám možná trochu neobratně. Jak se vlastně dělá šichta? No, to se musíš na ní připravit, víš? To potřebuješ lampu, kilov, svačinu, kávu, bago. Bago je důležité. Na spluvu se dát. No a jinak tam zbíjačku už tam máš. Všecko tam máš. Jenom robit, aby se ti chtělo. A jestli se mohu zeptat, prosím, a jak se dělá fajront? Fajront se nerobí, synku. To už se nerobí. Tady se začala vyvíjet opravdu zvláštní společnost v tom železném bludišti pod panováním jeho veličenstva uhlí. Já jsem tomu kdysi říkal očistec. Ti, co tady přišli dobrovolně, anebo nedobrovolně, tak aby si spravil reputaci nějakou, ať to byl darebák nebo dobrý člověk, tak tady Ostrava byla očistec. Tady si to všecko tím, že sfaral dolů, vyžehlil. Jules Verne tomu kdysi říkal ocelové město. Železárny a strojírny jako chrámy a paláce. Ona to byla a je dodnes fascinující podívaná na dílo lidí, kteří tady žili, pracovali a kteří vytvořili něco, co je přežilo. Tak to je kilov. To má havíř a ty mruvé uhlí. Ve stěně, ve flecu. Bo flec to je tak. A předek to je tak. A má svého pomocníka šlépra, ten má lopatu a ten foluje na pás, na žlaby, a nebo aj do takových karů a táhá to z dolu ven. Tato je jáma a jmenuje se dneska Anselm. Stojí na okraji legendárního Landeku. Zde se v roce 1782 prvně začalo průmyslově dobývat v tomto revíru. Ve štolách Juliána a Vilemína. Tyto dvě štoly vlastně byly prvními doly tohoto revíru. Já byl často na dole, často jsem tam chodil. U misky, jak jsem tam šel do toho rabunku po břichu, tak jsem musel celou směnu už tak ležet. A jestli jsem na zadech ležel, tak jsem už musel tam ležet a hazat. Tam se nešlo obracet, ani v také nízky jsem kde stával. Taky jsem rabil. Ten havíř musí se vyrovnat s tolika problémy. Ať to jsou technické, já nevím, přírodní podmínky zvládat, jo. To není tak jednoduché. Pekař má svoje pec, chleba, mouku. Ale ten havíř se setkává na každém kroku s něčím jiným, novým. Potom později, jak jsem se učil ve Zlíně, a nevím, tam pásovou výrobu a nebo třeba i v té gumárně, že děláte pořád jednu a tu samou práci, kdežto ta příroda, ta vám nachystá takové překvapení, že nemáte, prostě se dá říct, skoro každý den, žádný den stejný, že nemáte. To se robí, jak je nízký flec, tak aj na břuchu, a jak je vysoký, tak aj po stojáčku. Tak my stojíme na nádvoří dolu Petr Cinger, nebo taky dneska Michal. To je vlastně jedna z nejstarších šachet tady v Ostravě, která byla založena erárem rakouským v roce 1843. No tato jáma je tak trochu katastrofická. V celém tom její vývoji proběhlo několik takových. Vedle toho, že nám zůstala z té poslední rekonstrukce
dost původní, tak ta první rekonstrukce v 19. století, ta byla v roce 1871, předělávala dřevěnou jámu, bo nějakým způsobem se stalo, že při tom předělávání do zdiva celé to zdivo ujelo a to ujelo nejen to zdivo v té jámě, ale do jámy sjela věž, kotelna s kotlema, kompresorem. Co tady všecko bylo, tak se vytvořil kráter a 10 let trvalo do roku 1882, než se to zas všecko spravilo zpátky. V těch 40 cm slojích se skutečně ti havíři po břiše, po boku plazili a tam dobývali to uhlí. Dalo by se říct, že kam se vešla havířovi hlava, tam prošel i celý havíř. Teď stojíme u nejhlubší jámy ostravské, která má, je to důl Petr Bezruč, tu se dobýval v hloubce 1350 metrů. To už z geotermického stupně vychází, že to se blížilo ke 40 teplota hornin. To znamená, tam muselo být intenzivní větrání, intenzivní chlazení a při vlhkosti, já nevím, 90% je to peklo. A v těch podmínkách se dobývalo, protože to uhlí bylo tak kvalitní, že to stálo za to tam pro něj. Do těch podmínek mohli jít opravdu jenom jednak zdraví lidé a taky ty, co ty podmínky vydrželi. Znal jste takové nějaké? Já znal jenom takové. Ostrava začala být zásobována lidmi, kteří přicházeli například z Němci osídlených krajin Jesenicka. A od takových 70. 80. let tady nastal obrovský příliv obyvatelstva z Haliče. Hlavně, myslím, ti Haličané vtiskli Ostravě dosti svérázné rysy. Třídění těch kast havíř, vozač bylo znatelné, protože jsem na lažu a teď si přijdu na drůvání a tam sedí skupina chlapů a vedle o 5 metrů dál sedí další skupina chlapů. Že? No, lažu vidím sedět tam, tak lopatu a jdu k němu. Že, dobrý den, nebo zdař Bůh. A on mi říká, ty jsi co? Havíř nebo vozač? Já říkám, no vozač. Tam je tvoje místo. Tady za námi je jedna z nejhlubších jam, důl Hlubina, který taky za svého života nezměnil nikdy své jméno. Tato jáma má hloubku přes 1000 metrů a byla vlastně příkladem progresivního přístupu podnikatelů, protože postavená jáma přímo u koksových pecí a vysokých pecí je dneska světovým unikátem. A to protože především zůstala zachována. Dnes námi závidí celý svět, proto je součástí přihlášky do seznamu památek UNESCO. Tento komplex budov věže a vysokých pecí Ostraváci obecně nazývají ostravské Hradčany. Je dneska téměř nesmyslem, že by někdo chtěl tyto Hradčany bourat. To by asi bylo stejné, jako kdyby se to doporučili Pražákům. Ostravská ulice je holka ošklivá, Ostravská ulice, na ní se prach, té s láskou do očí nikdo se nedívá, o ní se nespívá v písničkách. Pod prachem bývaly nedávno Pompeje a Mona Lisa, zdali je hezká, pusten se promění, špína se umeje, krásné je zítra, co ošklivé dneska. Ostravská ulice je holka ošklivá, Ostravská ulice, na ní se prach, té s láskou do očí nikdo se nedívá, o ní se nespívá v písničkách.
Období těch 20. až 30. let znamená takový první velký rozmach Ostravy. Ta civilizační úroveň snížená těmi imigranty se začíná vyrovnávat a znám vzpomínky lidí, kteří třeba dnes žijí v zahraničí, v Izraeli, v Německu, ve Spojených státech a jsou původem z Ostravy, jak s jakou nostalgií vzpomínají, jaké ta Ostrava byla elegantní, kulturní a moderní město. Myslím, že technická inteligence opravdu měla vysokou životní úroveň. Nakonec myslím, že dodnes jsme dlužni této technické inteligenci, která zde žila, úctou nebo vyzdvihnutím těchto lidí nějakým způsobem přiměřeným, protože ty díla technická, důlní, která se zde byla stavěna, si to jistě zasluhují. Ale moje babička, která žila dlouho, mě vyprávěla, také můj otec nějaké poznámky učinil, takže vím, že v meziválečném období zde byla vysoká životní úroveň, kulturní, vysoká úroveň v divadlech. Vzpomínal otec, že se jezdilo každý týden do divadla, buď v Ostravě nebo do Opavy. K tomu na tu neděli byl přistaven samozřejmě kočár, později teda auto se šoférem. Byt, který byl takových rozměrů, že z toho by dneska bydlely 3 rodiny a z dispozici zahradníka a tak dále. To je asi tak, co si já vzpomínám a co mi vyprávěli rodiče, prarodiče o tom, jak se tehdy žilo. Elektřina byla novým prvkem, rozvojovým prvkem celé ostravské aglomerace. Byla to zpětná vazba na těžbu uhlí, vylepšení celé situace, která v Ostravě byla. Elektřina, moderní způsob osvětlování, zásobování energií dolů zpětně a zvýšení produktivity práce, která probíhala v celém světě. To znamená, i Ostrava nemohla zůstat stranou od tohoto dění a díky panu starostovi Strakovi vlastně přišla tato chvíle, kdy prvně se roztočily dynama poháněné parními stroji. A to bylo tu, ta první elektrárna, která vlastně přinesla nový život do tohoto města. Dá se říct, že pokud vznik města provázel chaos, pak to elektrický střídavý proud prostě srovnal. Vidíte, střídavý proud a dokáže usměrnit. No, tak když šli havěři do hospody a pak zpravidla chodili kolektivy, že no, tak co se udělalo? No, tak předák, jak jsme se bavili, měl slovo. Na spolku hospoda by dneska byla ze zlata. Ta banka, která tam stojí vedle, to je pakatel. Myslím si aspoň já, že tam se propilo tolik peněz, že ty banky k tomu mají daleko. Havířský prapor má 2 barvy. Zelenou a černou. Jenomže ta zelená je na vrchu a ta černá je na dole. Bo to černé vznikalo z toho zeleného. A jak chceme, aby to bylo správně, tak to musíme obratit do gurgla. No, zdáš Bůh, synku. Zdáš Bůh. Spíš Bůh s tebou. Továrny se stavějí u města, zatímco důlní závody se mohou stavit pouze tam, kde se vyskytuje uhlí a jsou dobré podmínky pro jeho těžbu. A to má za důsledek, že to osídlení tady je více střediskové. Je tady plno velkých měst mimo největší Ostravu. Rozpadla se na 3 velké obytné sektory, což je zejména výsledek rozvoje po roce 1945, kdy v důsledku ohromného nárůstu těžby a hutního průmyslu bylo nutno ubytovat nové zaměstnance. A v té době to nikdo dobře neuměl vládnout na podolovaném území. Takže se rozhodlo, že ty sektory se musí založit mimo území, kde bude probíhat těžba. A to byl důvod, proč je Poruba v dnešní pozici a proč je Jižní Město v dnešní pozici. A poněvadž se to v tom centru nikdo netroufl, protože bylo podolované a vědělo, že tady budou důlní důsledky a nikdo nevěděl, jak to bude vypadat, tak se začala stavět Poruba.
V tom okamžiku dokonce padlo jakési skoro rozhodnutí tvrdé, že bude rozumnější současnou Ostravu odepsat, až bude podolovaná a ty objekty postupně budou likvidovány a vlastně Ostravu přenést na nové stanoviště do dnešní Poruby. Zdá se, že problémem města je od určité doby takzvaný boj o centrum. No a výsledkem toho boje je fakt, že Ostrava vlastně pořádné důstojné centrum nemá. Tak trochu to připomíná pohádku, jak dědeček měnil, až vyměnil. Takhle nějak měla vypadat Poruba, no nepovedlo se, škoda. Ten maják s rudou hvězdou na vrcholu mohl být vidět až z vesmíru. No, kosmonauti by mávali, krása. Boj o nová centra má před sebou nové kolo. Na místě pracně zlikvidované koksovny, původně usazené přímo ve městě, by mělo vzniknout nové centrum. Tentokrát zaplať pánbůh dokonce v centru. Těžba uhlí samozřejmě, i když dneska už skončila, dneska už se na území města netěží, tak dodnes najdete na tváři města stopy po této činnosti. Jednak v morfologii té městské krajiny, protože stále ještě tady objevíte typické tvary hald, i když velká část byla v minulosti, řekněme, rozvezená a ten materiál byl spotřebován na různé stavební práce, ale samozřejmě najdete tady zbytky někdejších v uvozovkách hornických sídlišť, tehdy se jim říkalo kolonie. Najdete tady i takové symboly těch skřížených kladiv, které jsou rozesety po městě v nejrůznějších místech, takže to dolování se nedá z města vymazat. Ten těžký průmysl estetice prostředí příliš neprospíval a ten překotný růst během půl století na více než trojnásobek rozsahu, samozřejmě to taky není úplně to pravé. Takže v té estetice to město má co dohánět. Dařilo se tady neuvěřitelně bohatě žít a to je hodné obdivu a proto stojí za to tady žít. Takže když jsem se rozhodoval, kde se na stará kolena usadím, kde se budu bydlet, tak jsem uvažoval o té Ostravě, proč mě to táhne do té Ostravy. A slovo zvláštní bych nepoužil. Já bych myslel, že Ostrava je zajímavé město. Je pestré, je zrušující, je nesamozřejmé. Pořád se, jakoby každou generaci se tady musí začínat znovu. Vydobývat se musí něco, co není samozřejmé. Jiná města, krásná města, která znám, jakoby od jak živa byly, jsou a budou. A Ostrava vždycky, když budu trošku patetický, vždycky zhoří, jako ten Fénix a potom se pokusí znovu vstát z popela. A to je pro můj způsob života strašně zajímavé, protože to tady dýchá energií něčím, co se snažíme stále, jak říkám, vykutat z té země. Protože já znám Ostravu několikerou. Když jsme sem v roce 59 přišli, tak to bylo velice bouřlivý, divoký město, kde v noci zářily ohně a kde smrděla síra a struska. Vy jste nestačil si vzít bílou košili, aby vám něco nespadlo do oka. A bylo to město vlastně do jisté míry hodně svobodný. Bylo tady spousta hospod a každá ta hospoda nabízela něco jiného. Všecko stálo 5 korun, protože bylo zapotřebí tady udržet horníky. Takže my jsme tady lezli a jednak to město je ohromně rozlehlé a tím, že vlastně nemá pořádný střed, tak my jsme se rozlezli po Vítkovicích a po Porubě a prostě zažívali jsme takový dobrodružství poznání prostě romantického divokého města, protože jsme většinou byli z Prahy a nebo z takových idylických vesniček. A Ostrava nás fascinovala těma možnostmi, které tady byly a v podstatě byla vždycky velkorysá. No, Ostrava mi nepřipadá moc zvláštní, možná, že je jiná než ostatní česká města, ale je podobná jako celá řada jiných měst. Já nevím, tak trochu cestuju, tak jsem viděl podobná města jako Ostrava, ale třeba spíš v Americe, Detroit, nebo takové města jako Sheffield, nebo tady Katovice ve Slezsku, nebo někde na východě takové ty města jako Dněpropetrovsk nebo Charkov, že? Ale možná v rámci té naší malé České republiky je Ostrava trochu jiná. Nic se tady posledních 15 let po té sametové revoluci zase tak neodehrálo. Dalo by se říct, že ten duch místa se udržuje v takovým
jako vývanu do Stracena. A co bude, to neví nikdo zatím. Ten duch města se může, nebo toho města se může změnit třeba, já nevím, město duchů, já si to tady dovedu představit. Ona, ta stodolní, byla pustá ještě nedávno, no ona může být za pár roků zase pustá, že? Ostrava je pro mne opravdu úžasnou výzvou tvrdých lidí, ale lidí, kteří jsou upřímní, a Ostrava má opravdu svého ducha, který možná působí navenek silně, tvrdě, ale dovnitř je velmi zajímavý a stojí ho poznávat. Je to pořád, člověk se setkává s něčím novým. Prostředí jako takové pro muzikanta, těžko říct. Já si myslím, že tady nechodí tolik turistů zahraničních, jak je potkávám, řekněme, v pražských jazzových klubech, protože když hraju jazz, tak hraju v jazzových klubech, ale o to mám lepší pocit, když hraju v Ostravě, že přijdou skutečně za mnou. Řekněme, že ta kultura tady někdy malinko možná není úplně v popředí zájmu, ale já si myslím, že na druhou stranu Ostrava je natolik velké město, které má dneska, já nevím, 350 000 obyvatel, že se najde i určitá vrstva společenská, která žije jiným způsobem, než teda takovým tím, že ráno v 5 hodin stanou a jdou na šichtu a každý den stejně. Moje kořeny sahají opravdu hluboko do historie Ostravy. Rodina mé babičky patří mezi nejstarší rody, které v Ostravě žily, svinovské rody. A myslím si, že to zázemí dává tomu člověku i takový jiný pohled možná na to město. Mám ho ráda, protože je takové, jaké je, nejenom svojí atmosférou, ale i lidmi, kteří tu žijí. No, lidé jsou tady velmi, velmi specifičtí a řekl bych, že zase odvolám se na kolegyni herečku paní Forejtovou, která říká, že má ráda Ostravu, protože tady je rána ranou a dobré ráno dobrým dnem. Myslím si, že to je velmi hezká definice, že je tady všechno velmi, velmi rychlé, velmi přímočaré, velmi konkrétní. Jak přátelství, tak nenávisti, tak konflikty, rvačky, všechno je velmi, velmi jasné, velmi zřetelné. Ono to souvisí s tím, že Ostrava nemá takové ty staleté patricijské dynastie, takových těch rodin, které tady žily na náměstí stovky let a které už tak jsou zavedené, takové ty lékárnické rodiny a takové ty věci, jako že někdo tady má propachtovaný a obšancovaný nějaký obor. Ne, to je otevřený prostor. Tady skutečně zůstalo něco z té zlatokopecké, prospektorské atmosféry, že sem člověk může přijít a buď otevře důl, zlatý, uhelný, nevím jaký, a zbohatne a duchovně nebo materiálně, anebo se upije, nebo ho zavalí rozstavená struska. A vůbec celý ten ostravský život je podle mého názoru trochu poznamenán jakýmsi pocitem podvedení nebo nedostatečnosti. Ten život byl redukován na neuvěřitelně nízká podlaží, na existenci, která se odehrávala v práci a potom několik biologických funkcí v šíleném životním prostředí. A to samozřejmě neslo určité napětí a určité trauma pro ty lidi, protože oni věděli, nebo cítili spíš, že život je ještě cosi a to se tady v té Ostravě nedostávalo. Ona neustále odkazovala jenom na tu spodní etáž, na tu existenční rovinu a neustále ty lidi do ní srážela. Já tady jsem, protože Ostrava na mě nějak zbyla. Plné tramvajky, plné nástupiště, zvláštních, neuchopitelných tváří, tragických výrazů, unavených, utrápených, nezařaditelných. A z toho vzniká nakonec i návyk na tento typ lidí. Že když je kolem sebe nemáte, když kolem vás nechodí a nepodívají se na vás, tak máte dojem, že nežijete, nebo že se nic neděje. Čili tohle je třeba, potom jsou ty noční zvuky. V noci v posteli jste slyšíte takové to tepání z těch oceláren, takové zvláštní zvony od někud přicházejí. Nevíte, co je to tragické, něco se stalo tragického, nebo to je přirozený chod někde v těch průmyslových halách. Je to zkrátka něco, co je v té atmosféře pořád přítomné a i to projíždění těma tramvajkama, pořád se projíždí těma fabrikama
komíny, roury, pořád nastupují zvláštní tragičtí lidé. Pořád tam něco vidíte, co není jakoby uhlazeného a nedá se úplně zařadit. Jo? Čili v Ostravě, když vstoupíte na ulici, tak je to vždycky dramatické divadlo. Proč je tady tolik maminek, totiž miminek pohromadě? Na důkaz, že nám roste budoucnost. Ostrava se stala, jak si víte, ocelovým srdcem republiky a tak se zde dělalo všechno proto, aby se vytěžila ta její ekonomická kapacita, tak říkajíc, do posledního zbytku. Zase to znamenalo příliv nových pracovních sil, nových obyvatel. Je to období výstavby Poruby, výstavby Jižního Města, výstavby satelitních měst, jako byla Havířov a podobně. Když řeknu brigádník, tak to není dohromady žádná definice, jenom ta, že on se zavázal, že na určitou dobu tam bude prostě pracovat. Proč se zavázal, jestli to dodržel, jestli to nedodržel, jestli nepřecenil své síly, to jsou prostě různé otázky. Tak záleží prostě jak kdo, s jakým cílem do té Ostravy přišel. Velice dobře byli Slováci, kteří tam chodili tady z toho Kysuckého kraje a to byli skutečně trhaní. No tak oni potřebovali postavit baračky a to byli vynikající chlapí někteří. Jistě někteří zase byli to jako všude jinde, ale pak Zlíňáci, co chodili od Batě, ale ti byli víceméně preferováni a ti toho začali potom zneužívat. Brigoši, bez Brigošů by to nešlo. Asi nový brigádník, že jde do dolu s cigaretou a zápalkami. Přišli dobrodruzi, přišli lumpy, prostě kdo přišel, tak přišel. No a tito lidé v dole pracovali, takže to nebylo tak jednoduché. A ti se zamontovali do těch starých kolektivů havířských, poctivých, jo. Takže ono to bylo svým způsobem zajímavé, jak se to nějak takhle promíchalo. Jak sfarali na důl, no tak zašli pod porub, tam posedali, ale každý pod dřevo. Pod dřevo, nastojato, a baba na ležato vydrží moc. Zjedli, co měli k jídlu, povykladali, co jak bylo včera, no a potom předak pravil, kurva synci, a jdeme co si zarobit. No, to slyším od kamarádů, jak my se scházíme na těch srazech, teď v poslední době 5-6 roku, každý rok, že vzpomínají kluci, kamarádi, že takový kolektiv, jaký je v dole, i havířské party, že takový jinde pravděpodobně není. To prostě byla parta. Jednak to byli lidé, kteří bydleli v těch havířských koloniích. Oni věděli, co to je práce. Oni věděli, co to je vzájemné porozumění. Oni věděli, co to je kolegialita. Oni věděli, co to je život a smrt. Parťák byl Bůh, který prostě, byl to jeden z nejlepších havířů, který měl i organizační schopností a víceméně byl obrovským pomocníkem pro tehdejší techniky, ať to byl revírník, nebo ať to byl vedoucí úseků. Když parťák řekl, že teda toho člověka v Rubaní nechce, tak neexistoval na šachtě od Štajgera, Oberštajgera až po hlavního inženýra, že by tam ten člověk v Rubaní zůstal. Naše lidově demokratická republika potřebuje více uhlí a železa. Proto vystupují uvědomělí dělníci jako Kalabus, Bořucký, Miska, naši první stachanovci, proto roste a mohutní údernické hnutí. A což kdyby tedy každý z vás získal pro slavné hornické řemeslo aspoň jednoho nebo dva kamarády. To by byla nejlepší oslava Dne horníků, kdybychom mohli oznámit, že počet učňů se o tolik zvýší. Budujeme si všichni společné štěstí. Tak zněly titulky a mnozí neměli důvod jim nevěřit. Tonda byl přece fajn chlap a ta vysoká péc, kterou právě slavnostně zapaloval, ta se taky jednou dostaví. Máme se líp než dřív a to je hlavní. Co říkáte? Na pokroku hvězda svítí,
Více tma jak v říti. Svíť, hvězdičko, svíť. A ty nám polu v říti. Tady došlo k nevídanému experimentu nejen v architektuře. Tady se doslova měl vykovat člověk nové doby. Já nevím, kdo vymyslel tu pitomost, já jsem horník a kdo je víc. Už tehdy byla logická odpověď 2 horníci, ale těch laciných propagandistických žvástů a nabubřelých symbolů tady bylo opravdu hodně. Ale lidé žili svou tvrdou prací od kšichty k kšichtě, svými starostmi a radostmi jako všude jinde a možná o tom ovšem ani nepřemýšleli. Jakoby to město žilo podle hesla, tož tady budou kurva světlé zítřky za každou cenu. A paradox doby, vidíte, a mnozí na ty časy dokonce s nostalgií vzpomínají, ale znáte to, když jsme byli mladí, i ten sníh byl bělejší. Vidíte, soudruzi. Ostrava se stala městem celých chlapů. A městem krásných dětí. A to bychom snad ani nemuseli říkat. Městem naší lásky. Kde pak? Dneska říkám, já jsem byl horník a kdo je víc. Teď stojíme na území městského obvodu Poruba na hlavní třídě. Jsme v oblasti, která byla nedávno prohlášena památkovou zónou, v areálu staveb takzvaného, které vznikly v období takzvaného socialistického realismu. Rozporuplný soubor, který má naprosto nesporné kvality urbanistické a proti tomu velmi rozporuplně přijímanou kvalitu architektonickou, která v době svého vzniku nesla velice zřetelné stigma politické. Pod námi je Poruba, 3. nové město Ostravsko-Karvinského revíru. Má více než 40 000 obyvatel. Ne, na Ostravsku nelze cestovat podle map, ale podle 5letých plánů. No, zlatý socialismus. My, ta naše generace, tak nějak proto žila, protože nic jiného jsme nepoznali a hornictví bylo protěžováno, čili nedívme se některým našim lidem, havířům, kteří vzpomínají nostalgicky, že se třeba v určitém směru mají hůř, že nemůžou vyžít ze svojich hornických důchodů a podobně. Já se jim nedivím. Oni, když vidí na druhé straně blahobyt mnohých, který není z poctivé práce, tak to ty lidi mrzí. To je třeba jako vidět. Hřbitov bývá místo klidu. Tohle je ale velice zvláštní hřbitov. Jakoby všechno zemřelo uprostřed pohybu. Jak skamenělý dinosaurus uprostřed skoku. Dámy a pánové, slovutní přihlížející. Zažili jste někdy tohle? Tak uhlí se rube, sype, třídí, pere, nakládá, vykládá, transportuje, železo teče. A najednou nic. Finito. Konec. Ticho. Slyšíte ho? Čaroděj mával kouzelnou hůlkou, vlastně ocelovou tyčí, no a je konec. Ocelové město přestalo být ocelovým. Navíc se zjistilo, že černé zlato není zlaté, ale že je zase jenom černé. Teď na té šachtě je tady takový klid, jak v celé Ostravě, protože vlastně všech
34 jam, které ještě byly v roce 1979 v činnosti, dneska mlčí. Ale Ostrava už byla posledním revírem na světě, která dobývala v nízkých slojích od 40 cm do těch 70 cm. Dále už nebylo možné tu těžbu koksovatelného, i když bychom dneska potřebovali jako sůl, protože koksovatelného v Evropě chybí. Ale přesto v těch podmínkách 70 nebo 40 až 70 cm. Belgie už přestala dobývat před 30 lety, Francie nedávno zavřela poslední důl. To znamená, jestliže je ve světě na 250 let uhlí ekonomicky dobývatelné nebo příznivě dobývatelné, nemělo nárok prostě v těch těžkých podmínkách, kterých se tady dobývalo, prostě dále tyto šachty provozovat. Ono se přestalo těžit samozřejmě dočasně, že to jako by muselo být ještě hodně hloupých režimů, které by na to nepřišly, že ten poklad, který je v zemi, nejenom tady, ale v severních Čechách a všude, prostě ten, že tam by bylo škoda, kdyby zůstal. Důl Odra měl připravené patro 11. za 2 miliardy korun. To patro je utopené, ale nejenom, že je utopené, tam zůstalo všechno. Od strojů přes lokomotivy, to tam všechno zůstalo. A to nejenom na tom dole Odra, na Švermě, na Hlubíně. Všude to tam všechno zůstalo. Šachty se měly utlumit, ale způsob, jakým se utlumili, byl nevhodný. Člověk, jak poznává teď v důchodě jiné profese, jak žili lidé jinak a jinde, tak skutečně asi to hornictví bylo prokletím. To vždycky teďka, jak tak člověk sedí s chlepama, že v hospodě a tak, když se tak baví kdo co a tak dále. Já říkám, hoši, já jsem celý život nedělal pro nic, bo moji práci pálili. Město tolik závislé na uhlí, ta černá špinavá Ostrava, která po celá léta své milované republice dávala teplo, ocel, uhlí, energii a dnes, že už ji opravdu nikdo nepotřebuje? Je to zase to klasické, Mouřenin splnil svůj úkol, Mouřenin může jít. Ale kam? Upřímně řečeno, kdybych to věděl, tak bych kandidoval na primátora města. Ty podniky tady budou přinášet život. Budeme bohatí, budeme mít fajn auta, budeme se tady prohánět. Sice nevím, co budeme dělat, nejspíš nic. Že? To bychom možná, kdyby se to našla ropa. Já si myslím, že Ostrava vůbec nemusí mít obavu o to, co bude dál. Ostrava už teď je někde dál. Uhlí skončilo již před 10 lety v Ostravě jako takové. A to město žije a žije na těch lidech, na těch pracovitých, neuvěřitelně pracovitých a schopných lidech. Ostrava nikdy nebyla jenom městem uhlí a ale vždycky byla i městem železa, městem chemie. Teď je vlastně docela výrazně i městem, řekněme, zábavy, počítačů, nějakých zvláštních nových věcí, které se tady tak jako, a je městem sprayerů a grafity. A já nemyslím, že to je průmysl, který bude ty lidi živit, ale vždycky tady toho bylo mnohem víc. Mám za to, že Ostrava prožívá pravděpodobně nejkritičtější období svého historického vývoje. Připomněl bych i slova mého děda, která byly svého času velmi kontroverzní, když je vyslovil krátce před válkou druhou světovou, nebo možná po ní, to přesně nevím, kdy řekl, že Ostrava bude jednou lázeňským městem. Já jsem tady ze zvědavosti. Já bych Ostravě ohromně přál, aby to nebylo takové jako město, které je takzvaně někde na kraji, protože určitou velkorysostí a vzdušností a takovým jako přímo nečeskou nemalostí by si zasloužila, aby to skutečně bylo místo, kde se dá krásně žít? Já to často porovnávám k roli toho, nebo údělu námořníka.
Že to je ta námořnická posádka, to byla ta posádka těch horníků, osádka horníků, která tam kutala někde dole a ti to museli přežít. Na tu plavbu jeli dolů pod zem, přežili to, protože spolupracovali, byli úžasní a najednou ta výzva se vytrácí, není tady. Může se objevit nové uhlí a nemusí to být zrovna to černé v té zemi. Ne, nedá mi to opravdu. Musím zpátky. Znovu jsem vystoupal na nejvyšší vrchol. Tohle je zvláštní kopec. Zrovna jako to město pod ním. Vynesený z černé díry na bílé světlo. Na boží den. Tohle opravdu není obyčejný kopec, dokonce ani obyčejná hora. To je totiž živá hora. Věřte mi, stoupá z ní teplo. Opravdické teplo. Poslední vzkaz do Prahy. Tady se určitě ještě něco děje. Nemám pravdu? Či se kurva dovíš? No nic, dáme se překvapit. Prozatím nashledanou, černá díro. Ostravo, Ostravo, kde jsem oči nechal, když jsem tobě spěchal. Ostravo, Ostravo, černá hvězdo nad hlavou. Ať mě moje nohy nesly, kam mě nesly, ptáci na obloze jenom jednu cestu kreslí. Ostravo, srdce rudé, večetěný osude.